Pozorujte ať se na to soustředím, když mě budu ukazovat. Ne, vy jste mi mrdánci všichni, kartonky. Vy máte živý vypočátci. Vy vypočátci. Je to ještě. Tak, ukazuj. Čas. Nedajem, teď. Kde jsou ty hodiny? To neví. To bolí břicho, tyhle. Voda? Může. Jak nevím, několikátý to je slovo, ty vole. Moře. Může? Dvojitý moře. Slovo, no, a to první. Mořský kolik. Námořní. No, plaveš. Vyjde tu, vole. Důstojník. Prsa král. Prsa král. To ne, hladina moře. Dobře ne, ale to mi dává. No jako co mělo být tohle, ty vole. Jako hladina ne, ty vole. Jako bych hladinu nepoznal, ne. Ty vole, ale bys to ukázal hladinu. Ukaž mi, jak ukážeš hladinu. Kontrol, jo. Tlem se.